Řemeslný festival Oslava hlíny má za úkol přiblížit návštěvníkům stále více žádané přírodní materiály používané ve stavebnictví. Druhý ročník festivalu uspořádali organizátoři v Brně a samotným názvem si vytkli směr, jímž se bude festival ubírat. Tradičním přírodním materiálem používaným našimi předky je hlína. Možnosti jejího využití jsou široké, přes cihly, umění a keramiku až po výrobu materiálů používaných při dokončovacích pracech na domě. Sdružení Aya Design se zabývá hliněnými omítkami. My vlastně teďka tady předvádíme hrubou hliněnou omítku, je to obchodní název nebo takhle Terrafino Base. Tato omítka primárně slouží jako hrubá, jako podkladová omítka. Dá se však použít i jako finální, což vlastně teďka tady demonstrujeme. Že z toho cítím takový ten návrat k tradicím, k tomu, jako to vyzařuje tu energii a cítím se příjemně, když kolem sebe tyto materiály mám. Hliněné omítky oproti syntetickým materiálům velice dobře pracují s vlhkostí, čímž se staví do role přirozených léčitelů. Hlavní výhody tady té omítky jsou, že vlastně jednak dýchá, dvanak pracuje s vlhkostí, to znamená například v panelákách, kde je velice nízká vlhkost, tak díky vlastně hliněným omítkám se můžeme dostat na nějakých 50–60%, což je i pro lidský organismus ideální. Kde všude můžeme omítky použít? Jsou to veřejné prostory, jsou to moderní budovy, jsou to samozřejmě možný ke starým domům, ať už rákosovým, dřevěným. Jako ideální prostředí podle mě, když by si člověk vybíral kam, tak jsou dětské pokoje, ložnice, obýváky. Struktura hliněné omítky je složena z písku, jílu a případně slámy. Hliněná omítka neobsahuje žádné chemické, zdraví škodlivé látky. Tyhle omítky jsou vhodné pro alergiky, jsou vhodné pro astmatiky. Člověk v tom prostředí jakoby pookřeje a má daleko větší vitalitu, než když ho obklopují syntetické materiály. Díky svému složení je velmi nenáročná také likvidace materiálů. Ekologická likvidace je vzít to a dát to do zahrady. Zasadit jahody, brambory, cokoliv, kytky. Hliněné omítky lze použít k dekorativním účelům bez nutnosti další povrchové úpravy. Je možné je opatřit ochranným nátěrem. Celé zpracování je ruční a realizace může být zábavou. Lidi začínají chápat, proč to vlastně naši předci používali. Zprávy NTD, Brno.